Čaute, jmenuji se Tomáš, ale můžete mi klidně říkat Tomí. A já jsem se právě vydal na cestu tuk-tukem z Bangkoku domů. Což je tady tohleto vozítko. No a jedu domů, což jsou hranice v České republice, na Moravě. Jo, slyšíte dobře, tohle je Tomáš Vejmola a neb Tomík na cestách. A byť to zní jako totální magořina, tak fakt dojel s tuktukem asijským trojkolým prdítkem z Bangkoku až na Moravu. Jeho story je fakt sakra cool, a tak jsme si ho pozvali, aby nám o svém tripu dlouhým 13 000 km něco málo povykládal. Bylo to nějakých 13 000 km, rok a den cesty, ale napadlo mi to kvůli tomu jako proč ne. Plno nápadů, bláznivý, mě propadá jako jítá hlavou, tak jsem říkal, že to musím vyzkoušet. Mě napadlo mě tohleto. Žiju jenom jednou. A já jsem mě vyhodili z práce a odpustila mě i holka, já jsem neměl svou dobu do čeho píchnout. Tak i tak. Takže bylo jasné. A už jsem jel. Žiju jenom jednou. To je výborný buddhistický fór. Nicméně fakt jsi jako nebál, že se něco stane, vzhledem k tomu, jakýma státama si projížděl. Logicky, co by se mi mohlo stát, stejná pravděpodobnost, že mě tady přede tramvaj, takže jestli jsem tam se nemůže jako cokoliv jako hroznýho stát. No. Bodla mě včela, já jsem se dusil, já jsem za to alergický, ale tak jsem přežil. To bylo to nejhorší, co se ti stalo. Ještě mě honili Indové s nožem, ale to jsem taky utekl. Vlastně bylo to bezpečná cesta. Za ten rok nic nestalo. Proč tě honili Indové, kvůli čemu? Já jsem měl sebou pánvičku, to jsem skoupil v Thajsku, že ho chci dovést babičce jako památkový suvenýr. A oni ty Indové si už chtěli vzít. A já jsem nechtěl, takže jsem utíkal a nikoli za mnou, bylo to tak, no. Takže jak vidíte, Tomík je fakt se svým pojetím světa trochu jinde a možná právě díky tomu mohl zažít takovýhle dobrodružo. Ale přesto většinu lidí, který potkal na cestě, fakt cení. Co byl úplně top moment tvý cesty? Když jsem byl v Nepálu, tak jsem viděl krásné Himalaje, tak to byl top moment. Když jsme vylezli do 4000 a to jsme viděli Everest a tady tohle. To byla fakt jako Myanmar, nádherná, krásná země a co mě nejvíce chytlo, tak dobrosrdečnost těch lidí na cestě, no. Jako když jsem jim říkal, že jedu s tuk-tukem domů a jedu už třeba 10 měsíců a jsem úplně vyřízený, tak strašně lidi pomáhali. To bylo hezký, strašně moc hezký. Nejvíc v Iránu, to jsem byl překvapený, jak byly strašně moc hodní lidi v Iránu. Tak tohle je velmi zajímavý. V Indii člověka honí s nožem a v Iránu jsou nejvíc friendly. Svět je parádně na ruby. A co holky, mimochodem? Zbál se nějakou na tuk-tuk? Na tuk-tuk? Oni mě většinou litovali, holky. Co to vezu? Jako oni, jestli máš nějakou motorku, tak klidně, já to tebou skočím, chlapa. Když mě viděli holky s tuk-tukem, tak jako to si spíš klepali na hlavu, ale potkal jsem milou holku v Thajsku, to jo, ale pak už to šlo z kopce. Protože tak jedeš přes hinduistické státy, holky v Indii nejsou vůbec hezký. V Iránu tam je hodně těžký se dostat pod sukni a pak už jsi jako v Evropě, to už jsi doma, no. Super, tak v tomhle už máme od Indie až po Evropu jasno a když už jsme u toho domova, tak jaký bylo uvítání doma? Přivítání doma bylo fakt nádherný, já na to vzpomínám strašně rád a přeješ po roce a jednom dní domů s tím tuk-tukem přes půl světa, že jdeš těch 13 000 km. A teďka jako na náměstí u nás v hranicích na Moravě, plné náměstí, 500 lidí tam bylo. A všichni jako koukali, já jsem úplně jako brečel, fakt chlape jako hora jsem, ale brečel jsem prostě. A teďka stoupnul ten tuk-tuk, podívám se na zástup těch lidí a teďka jako ticho. Paní tam zakřičí, a kolik tě to stálo? Pitá rýže, paní. Já říkám, no jsem doma, no. Morava je upřímně dokonalá, stejně jako Tomík. Nevyhnu se nakonec do Jáku a musím se zeptat, co ti ta cesta dala. Jako, jak tě to změnilo třeba? Já jsem strašně spokojený člověk, mi přijde. Jo, když jsem si šáhl kolikrát na dno, vyložený doslova, tak mi bylo úplně zlé a když jsem si říkal, až budu doma, tak to bude lepší. A ano, je to tak prostě, že mě nějaké maličkosti tady vůbec nezajímají a obrovský spokojený člověk mi přijde, že jsem teďka. Že dokážu si se vším poradit. A na světě tak krásně. Já ráno vstanu a usmívám se. Je to strašně hezký. To mi dá ta cesta na ově. No. Chuť žít, dá se říct. Někde jsem slyšel, že aby ses našel, musíš se nejdřív ztratit. Tak se zvedněme ze zadnic, pojďme se ztratit a až se najdem, budeme všichni cool a vysmátí jako tady Tomík. A to je pro dnešek konec hlášení.